týden, milí diváci. Dnešním hostem je psycholožka Veronika Pešková. Zdravím. Těší mě. Výborně, slyšíme se, vidíme se, je to dobrý. A vy se vlastně věnujete psychologii vševědomí. Říkám to správně? Ano, říkáte to správně, ano. A klidně to můžete rozvést, to je takový zajímavý pojem. Dobře, psychologie vševědomí, kdybych vám měla přiblížit, už ten název to vše vědomí obsahuje vlastně všechno, čím se zabývám, jelikož klasická psychologie je trošku povrchnější a já tam mám zapojenou práci s energií, práci s čakrami a vnímání podvědomí a hloubek, tak jsem přemýšlela, jak to jakoby nazvat, protože ten směr úplně není uchopitelný v rámci názvů, které jsou nyní k dispozici. A tak mě napadlo, že bych to mohla pojmenovat podle sebe, podle toho, co vnímám, v čemu věřím, podle toho, co uznávám. A vševědomí, vědomí jako Bůh, jako energie, jako všechno. Proto psychologie vševědomí, ve které je právě zahrnuto práce se vším. Se vším, co je nad, i pod, i za, prostě všude. To je hezký. A dnešním tématem jsou úzkosti. Ano. Co je to vlastně úzkost? Já bych měla vysvětlit pojem úzkost, protože v dnešní době je to takové, že hodně lidí o ní mluví, že často je i diagnostikovaná, i když velmi často chybně. Tak je to vlastně problém emocí, protože úzkost je nemoc emocí a vychází z toho, že vlastně člověk dlouhodobě permanentně potlačuje ty emoce, nevšímá si jich, zahání jich a využívá různé strategie nebo obranné mechanismy k tomu, aby ty emoce necítil. Ty lidé jsou hodně často v hlavě, v logice, logické myšlení a nevšímají si těch pocitů a právě z toho pramení ta úzkost, čili bolesti i tlaky na hrudi. A ona ta úzkost se projevuje jak skrze myšlenky, tak skrze pocity a fyzické příznaky. Ale nejčastěji je to právě o tom, že ten člověk ji může poznat skrze obrovský tlak na hrudi v oblasti srdeční čakry a na základě toho se mu vlastně začnou honit negativní myšlenky. Ale v podstatě je to nemoc emocí a ve srovnání s depresí, deprese je nemoc myšlení. To je zajímavé srovnání. Takže nemoc emocí jsou úzkosti teda. Absolutně. A jakože když začneme potlačovat emoce, tak pak se to začne projevovat na fyzickém těle teda. Je to tak, přesně tak. Psychosomatika hraje obrovskou roli a v podstatě už od dětství velmi často jsme vychováváni spíše k té logice a k tomu výkonu a k té kontrole a nejsme moc vychováváni k tomu prožívat ty emoce, dovolovat je cítit. Dokonce existují i emoce v rámci výchovy rodiny, které jsou zakázané a dětem vlastně znemožněné prožívat jako vztek, zloba, zlost. A na základě toho, když ten člověk takhle se vlastně vychovává, tak má určité programy a vzorce chování, které postupně potom v dospělosti dělá, zapojuje do života a čím více se vlastně odpojuje od těch emocí, protože přepíná do té logiky, do toho logického myšlení a do té orientace na výkon, což všechno můžeme nazvat jedním slovem kontrola, život v kontrole, tak tím pádem se totálně odpojí od těch emocí a dává to najevo nám fyzické tělo skrze tlak na hrudi, a ty úzkosti, i zrychlený dech, tep, srdíčko vynechávající, jsou všechno příznaky té úzkosti, potlačených emocí. Jak se s tím dá pracovat? Jelikož je to nemoce emocí, tak se s tím dá pracovat způsobem, že se ty emoce znovu zapínají. To znamená, člověk se musí naučit cítit, musí si je vůbec dovolit cítit, protože když si to vezmete, že celý život máte vlastně strach z těch emocí a utíkáte od nich, bojíte se jich, protože vám nejsou příjemné, nacítění, neumíte s nimi pracovat, tak je celkem přirozené, že ty lidé od toho utíkají. Tak se právě musí naučit, pokud mají úzkosti, s emocemi pracovat. Přestat se jich bát, naučit se s nimi být, naučit se je pojmenovávat, naučit se je cítit, dovolovat si o ně postarat, popečovat o sebe v té emoci, v jakékoliv. A tím pádem vlastně nebude potřeba to fyzické propojení, vůbec ten projev skrze to fyzické tělo, aby nám ukazovalo, že je něco špatně. Čiže když si dovolím cítit emoce, všechny emoce, nebudu muset zažívat vlastně tlak na té hrudi. Jenže kdo chce cítit všechny emoce? Lidé většinou chtějí cítit pozitivní emoce, ale z těch negativních
tam moc cítit nechtějí, spíš se jich bojí, protože neví, jak s nimi pracovat, neví, co s těmi emocemi dělat. A nejčastější emoci, co jsem vypozorovala za x let, co mám lidi, co jsou úzkostní, já je ráda nazývám úzkostnáři, tak je vlastně nejčastěji potlačená emoce vztek a zlost, která je už od dětství vlastně snaha od toho dětství z toho dítěte vyloženě trestem a zákazem a odebírání sladkostí a různými jinými způsoby z toho dítěte jako vyčleňována, potlačována do toho podvědomí, protože být vzteklé dítě neznamená být hodné dítě. Takže je to zakazováno. I když v poslední době třeba tak rok, dva si všímám, že už se to trošku mění, že už ty maminky chápají, jak s těmi dětmi pracovat a už ten vztek není až tak vyloženě vyčleněn z toho dítěte, není potlačen a popřen. Ale u těch dospělých lidí, kteří vyrůstali úplně v jiné době, za jiných zákonitostí, je vlastně vztek a zlost emoce, která je vlastně totálně zakázaná, je potlačená do podvědomí velmi hluboko a daleko a tím pádem vlastně ten člověk na základě těchto dvou emocí cítí potom ty úzkosti a cítí na povrchu vlastně ty pocity toho smutku. Takže ten vztek potom tvoří záchrannou síť. Když si představíte člověka, který vlastně cítí vztek, tak když se něco děje ve vnější realitě a máte dovolený vztek, tak prostě si řeknete, to mě štve nebo to mě mrzí, to je k ničemu. A vlastně nespadne vám ta věc, co se vám nelíbí dál. Ale když tam tady tu bariéru, tu záchrannou síť toho vzteku vlastně nemáte a nepřiznáte si, že vás něco štve, protože ho máte třeba zakázaný, nebo ho vnímáte jako emoci, která není třeba OK pro vás, pro váš život, vnímáte ji jako něco špatného, protože přece se to nedělá, tak vlastně ta věc, co vás tíží, jde rovnou, nemá se o co zachytit a jde rovnou dolů do těch hlubin a rovnou vás vlastně začne trápit skrze to fyzické tělo. Jsou to samozřejmě i jiné potlačené emoce, v podstatě všechny, ale vždycky první věc, kterou s tím člověkem zpracovávám, je učím toho člověka konstruktivně dovolovat si cítit vztek a zpracovávat vztek. Je to to nejhlavnější asi, čím se dá s těmi úzkostlivými lidi začít pracovat. Teď mě napadá, jak se dá takový vztek zpracovat, protože třeba když je člověk doma, takže jo, nemůže úplně dupat, aby si sousedí nemysleli, že se třeba úplně zbláznil. Napadá vás třeba nějaké cvičení nebo určitě rada, jak se vztekem se dá pracovat? Konstruktivní způsob pracování se vztekem je jich několik. A právě to, že jste doma, je o tom si to dovolit. A konstruktivně znamená nebýt tím pohlcená. Ono spousta lidí si myslí, pracovat se vztekem rovná se potom někam jít a někoho seřvat, někomu nadat, což je právě destruktivní, to není konstruktivní. A hlavně naše emoce nemají zraňovat nikoho venku. Takže já těm klientům doporučuju doma, když jsou, buď si můžou ten vztek, když ho cítí, vzít papír a tušku a vyloženě autenticky vypsat to, co cítí, to, co si myslí, absolutně tak, jak je to napadá, i se sprostými slovy, které jsou vlastně přirozeny při tom vzteku, když máme vyloženě si to vypsat, co ohledně té situace mají na mysli. A nebo druhá taková akčnější metoda, kterou teda já mám upřímně radši, ve které se zapojí to fyzické tělo, které vlastně potřebujete uvolnit, protože ty úzkostní lidi, kdybyste se na ně podívali energetickými brýlami, tak je uvidíte zešněrovaní, jsou takhle stažený a energie se takhle třepe kolem nich, jo, jsou celý ve vibraci. Takže oni potřebují uvolnit i to fyzické tělo. Takže právě konstruktivně pracovat se vztekem znamená třeba opravdu vzít si doma polštář nebo deku a vyloženě do ní třeba chvilku bušit a říkat u toho ty slova, ty věty, které právě souvisí s tím, co vám v tom životě vadí. Protože když to vlastně neuděláte, ten vztek funguje jak papínův hrnec. On ve vás doutná a bobtná a bobtná, až jednoho dne prostě vybuchne a ty lidi prostě někoho seřvou, něco udělají, nějakým způsobem někomu nadají nebo sami sebe nadají. Takže vlastně ten vztek nejde potlačit a popřít. Člověk si musí přiznat, že je to součást všech emocí a buď se s ním naučíme pracovat a vypouštět ho, jak z papinova hrncu tu páru, anebo ho prostě nechceme vypouštět, nechceme s ním pracovat a potom začne somatizovat a právě nám může dojít do těch úzkostí nebo žaludečních problémů, ze střevama problémy. Něčí z toho vzteku hodně pochází spousta somatizace v rámci toho těla. Takže je o tom
říct třeba lidem, kteří s námi žijí, že teď si jdu pracovat se vztekem, což je tisíckrát lepší konstruktivně, že ty lidi o tom ví, než jednou potom s ním nepracovat dvakrát, nechat to v sobě nabobtnat a potom se s někým dohádat. Protože tím, že nikam nikdy neodejde, my můžeme s ním jenom konstruktivně zapracovat a tímhle ho vypustit. Protože když to neuděláme, potom někoho ohrozíme a pak z druhých lidí si děláme zbytečně hromosvody, po kterých se vlastně sveze ta energie. A to už se pak nikomu nelíbí. Čili je to cíl, no, naučit se pracovat i s emocí, která není pohodlná, za kterou se třeba můžeme i někdy stydět a která vlastně souvisí s tím dětstvím, že už od malinka je nám vštěpováno, že takový být nemáme, nesmíme, nebo že to je vlastně špatně. To mě napadá, že vlastně spousta lidí řeší vztek tím, že to převede na někoho jiného. Dělá si hromosvod. Vlastně, že lidi nejsou zvyklí řešit vztek takto konstruktivně, vypsat si to, mlátit do polštáře, nebo ještě jsou třeba nějaké jiné metody? Máte pravdu, no. Bohužel nejsou lidi zvyklí tady s tímhle vztekem pracovat. A jsou naučení přirozeně ho vnímat, jako že ho cítí a potom ho na někoho dají. Ale ty úzkostní lidi jsou spíš o tom, že ten vztek si vůbec nedovolí cítit. Že si ho jako zakážou. Že vyloženě ho mají totálně jako potlačený, popřený. Že vůbec tam ta záchranná síť není. Čili lidé, co mají vztek, cítí vztek, tak většinou ty úzkosti nemají. Jo, úzkostnáři jsou lidé, kteří jsou spíše vychovávání hodná holka, hodný kluk, vztek je něco špatného, neexistuje a vy to v nich musíte vlastně zapínat a vůbec to v nich budovat, takže oni vůbec začínají hledat v tom životě, jak by mohli být naštvaní, protože oni automaticky spadají do toho smutku. Jo, přirozeně pro ně první reakce emoční je smutek. Lidi, co mají vztek, tak přirozeně jdou do vzteku, ale tohle nejsou úzkostní lidé. A my potřebujeme s těmi úzkostnými pracovat tak, že vlastně když mají ten smutek, což už je to pod tím vztekem, tak je potřebujeme zachytit v té vrstvě toho vzteku, čili převést je a naučit je chápat, tak jak vůči tomu můžeš být naštvaná, co ti na té situaci může vadit, co ti tam může štvát a vůbec jenom dovolit jim spustit i ty myšlenky na ten vztek. Bývá velmi zajímavé, bo ty lidi si to vůbec neuvědomují, nedovolují, jsou naučení celý život rovnou jít do toho smutku, do té primární emoce smutné, což je vlastně ta úzkost. Takže dovolujete jim to prožívat, dovolujete jim na to myslet a oni začínají chápat a začínají žít, začínají cítit v sobě i příval energie potom, když si to dovolí jako cítit. Musí pochopit, že vztek není nic špatného a že vlastně nechcete učit být zlý na lidi to vůbec, ale že vlastně je to potlačená emoce, která vlastně z hloubi toho podvědomí nás potom ovládá a vlastně nám vytváří na povrchu potom ty problémy. Jo, protože potlačený vztek to je hodně silná energie, hodně akční energie, takže samozřejmě třeba zrychlený dech, tep je z toho potlačeného vzteku. Jo, nebo i vynechávání toho srdíčka, ne, tluk od srdce, taky potlačený vztek. Jo. Když byste se podívali, co je to za energii rychlou, tak i ten člověk, když se na něho podíváte, je v úzkosti, tak je takový jako roztřepaný. Tam je úplně vidět ten potlačený vztek vlastně v něm. Takže ho učíte spouštět. A plus jiné emoce, učíte ho pojmenovávat a pracovat s nimi. Ten vztek je takový primární, ale všechny ostatní emoce, ty lidé si nedovolují cítit štěstí, oni se bojí být šťastní, oni se bojí pozitivních emocí. Na jednu stranu si toho strašně přejí, ale na druhou stranu se pozitivních emocí bojí, velmi se jich bojí, protože třeba dlouhodobě prožívají ty úzkosti, jsou v nich zasekaní a jsou v nich pohlcení a ty úzkosti jsou potom v nich takový jako sevření, že vlastně nevěří ani tomu, že by mohli prožít nějakou lásku nebo štěstí nebo radost. Nevěří ani často, že by třeba existovalo něco, co by jim pomohlo. Jsou takový nedůvěře, protože jsou to lidé třeba, co trpí i těmi úzkostmi 10-15 let a vlastně jako nezažili nic, co by za těch 10-15 let jim pomohlo. Jsou to hodně těžký stavy pro ty lidi. Že se bojí tito lidé změny, dá se říct? Souhlasím, obrovsky. Jsou naučeni poslouchat, být v té kontrole, protože kontrola je program, vzorec chování, který je v těch lidech nejvíc spuštěný. Oni kontrolují všechno.
Jo, jak se chovají, jak vypadají, jak se cítí, jak jí, co jí, jak cvičí. Prostě obrovská jedna kontrola od rána, kdy se probudí a otevřou oči, až do večera, kdy je zavřou. V podstatě ještě i v půlce noci, když se probudí, tak mají tu kontrolu jakoby zaplou, protože se zrovna probudili, takže zase udělali něco, co je špatně. Takže je to jediný obrovský vzorec práce s kontrolou, mít věci pod kontrolou a kontrola vám úplně nedovolí dělat změny, protože kontrola je vlastně komfortní zóna, je to součást komfortní zóny, udržuje vás v bezpečí. A změna znamená nemít věci pod kontrolou, změna znamená udělat něco jinak nově s tím, že nemusím vědět, jak to dopadne. A můžu si sice naplánovat, jak to dopadne, ale ne vždycky ten výsledek souvisí s tím skutečným odpovídajícím principem, který jsme měli v hlavě. To očekávání se nemusí naplnit. Takže pokud chcete vlastně pracovat na změně s těmi lidmi a dovolit jim tu změnu spustit v tom životě, tak je musíte zbavit kontroly. Naučit je destruktivně změnit tu kontrolu, naučit je zpracovat ten destruktivní vzorec té kontroly a převést tu kontrolu na pozitivní způsob kontroly. Protože někdy ji potřebujete, když třeba plánujete dovolenou a další věci, tak to potřebujete zkontrolovat. Ale ve chvíli, kdy kontrolujete celý život, od začátku až do večera kontrolujete myšlenky, jaké máte, kontrolujete, co se kolem vás děje, tak je to obrovským způsobem svazující a nedovolí vám to samo o sobě ta kontrola dělat žádnou změnu. Mě napadá, souvisí ta kontrola s tím, že mají tito lidé pocit, že dělají něco špatně, že třeba nejsou dostatečně dobří, že mají ty věci dělat prostě jinak. Absolutně skvělá otázka. Je to tak, ty lidé mají absolutní pocit, že selhávají ve všech rovinách. Kontrola jim vytváří pocit selhání, pocit, že nejsou dost dobří a pocit, že nejsou dost dobří, je uvádí do strachu. Takže obrovské strachy, myšlenky, představy o tom, jak selhali, jak by to udělali špatně, anebo i fiktivní scénáře do budoucnosti, jak by se to mohlo nepodařit, kdyby se něco udělalo jinak, než jsou zvyklí. Takže strach ze selhání, malé sebevědomí je obrovská součást úzkostných lidí také. Takže asi je třeba, aby ti to lidé na to šli pomaličku, třeba si dovolit nějakou malou změnu. Zkusit to udělat třeba malinko jinak a najednou zjistí, že to jde, nebo říkám to správně? Potřebujete první s nima zpracovat ty emoce, protože tu změnu můžete dělat ve chvíli, kdy se jako natěšíte na tu změnu, ale když vám nefungují emoce a vy si je nedovolíte cítit, tak vás nemá co do té změny motivovat. Jo, musíte si představit, že ta úzkost vás hodí do stavu zaseknutí, že se vám vlastně už ani nic dělat nechce, že v nic nevěříte. Takže kdybych měla pojmenovat nějaké fáze, jak s tím pracovat, tak první krok je určitě zapnout emoce, všechny emoce. Jo, učit se pracovat s nimi, zůstávat s nimi, neutíkat od nich, od všech emocí. Prostě vzít všechny emoce jako součást sebe, jako přirozenou součást našeho emočního těla, což je neviditelný obal kolem nás, energeticky něco jako knihovna, ve které jsou uložené všechny emoce. Takže naučit se se všemi emocemi pracovat a máme jich zhruba 60. Takže naučit se s nimi pracovat a být. Další krok, když zapnete ty emoce, je potom práce s těmi myšlenkami. Většina těch myšlenek je strachových. Jo? Hodně strachy o to, co bude, jak bude. A právě ta kontrola je tam zapal. Když bych měla trošku zabrousit do tématu úzkosti, poporodní úzkosti u mamin, tak ty tam mají vyloženě i myšlenky na ublížení třeba tomu dítěti. A i úzkostní lidé mají na myšlenky na ohrožení toho života. Takže potřebujete jako další fázi pomoct jim zpracovat ty myšlenky, aby se jich nebáli. Naučit je chápat, co je jenom iluzorní myšlenka a co je realita. Naučit je rozpoznávat zase rozdíl, protože oni často těm myšlenkám věří, jako kdyby to byla pravda. Ztratili pojem o tom, co je mysl a co je realita. I když logicky to ví, emoce jim vlastně potom naložou, že ta myšlenka je pravdivá a oni jí věří. Takže další krok je práce s těmi myšlenkami. A až potom v závěrečné fázi, když zpracujete ty emoce a zpracujete ty myšlenky a toho člověka uvolníte, tak vlastně se můžete konfrontovat s těmi strachy v té realitě a začít s tím člověkem dělat pomalinku ty kroky vpřed. A možná časově, kdybych to měla pojmenovat, mě napadá, ty změny už ten člověk může vidět třeba do 2 do 3 měsíců a vyléčení z té úzkosti většinou bývá 2 roky.
plus minus 2 roky, ale to už je člověk jako fit, dá se říct, jako zdravý, že už ten život má opravdu vyloženě změněný a jiný. Teď mě napadá otázka, vlastně vy jste říkala úzkostné myšlenky a předpokládám, že něco takového vzniká už v dětství. Jsou způsobeny nějakým jako konkrétním chováním, jestli máte třeba nějakou radu pro maminky, co opravdu neříkat dětem, co jim nedělat, co způsobuje vlastně potom tuto úzkost v budoucnosti. Úzkost může být i program od rodičů. To znamená, že pokud máte úzkostlivou mámu a reaguje strachově na věci jako ne, nesahej na to, nechoď tam, pozor na to, nedotýkej se toho. Takže pokud ta máma už je více úzkostná na to dítě a sama projevuje úzkosti a nemá je zpracované a projevuje se skrze strach vůči tomu dítěti, tak ho vlastně automaticky učí si nevěřit. Takže nechat to dítě se konfrontovat se vším, nezachraňovat ho z těch věcí, že i když to dítě prožije nějaké zklamání, nějaký smutek, je důležité ho naučit, že všechny emoce jsou vlastně v pořádku cítit, že to je náš kompas, že nás to někam vede, že nám to v životě pomáhá. A pokud ten rodič vypne tomu dítěti ty emoce a zachrání to dítě z těch těžkých situací namísto toho, aby ho provedlo, tak vlastně sice je to hezký v tu chvíli, ten rodič vypadá, že to je fajn, že to je hezký, že zachránil to dítě, ale z dlouhodobého hlediska, když se na to podíváte, tak vlastně tvoříte děti, které si nevěří, které vlastně si neumí sami se sebou poradit, když se stane nějaká těžká situace, které se vlastně hroutí z čehokoliv, co je pro ně těžké. Takže určitě, aby rodiče neříkali těm dětem, ukaž, já to udělám za tebe, nebo to děláš špatně, to nezvládneš. Čili rodič si musí zpracovat tu kontrolu, aby to dítě nevychovával skrze kontrolu a skrze ty strachy a tím pádem dítě nevypínal ty emoce. Jak provést správně ty děti? Jako neříkat jim to tou kontrolou, ale vlastně jak jim to ukázat jinak, jiný způsob. Jak provést tou emocí to dítě? Děkuji. Rozumím té otázce. V podstatě jde o to, že když to dítě začne cítit nějakou emoci, řekněme třeba ten smutek z něčeho, že se mu nepodaří, tak automaticky přirozená reakce rodiče je, že přijde a řekne, to bude dobrý, to zvládneme jinak udělat, nebo to smažeme, tady máš nový papír a nakresli to. Čili vlastně to dítě zachraňujeme. Jo? Snažíme se ho zachránit z té emoce, aby jsme vlastně neviděli to dítě smutné, protože je pro nás nepříjemné vidět to dítě smutné. Ale v podstatě provést dítě emocí znamená je říct mu, v pořádku, že jsi smutný nebo smutná, já tě chápu, já tomu absolutně rozumím, že to tak cítíš a máš na to plné právo být s tím dítětem, dokud potřebuje plakat a být smutný. A ve chvíli, kdy vidíte, že si tou emocí projde a když to dítě necháte, tak je to zhruba 5 minut. U těch dětí je to strašně rychlý. U těch dospělých je to horší, ty jsou v té emoci zasekaní i několik měsíců. A u těch dětí je to velmi rychlý. A pak, jak uvidíte, že to dítě trochu povolí, že vlastně ten smutek už odchází, tak se ho zeptáte na řešení. Čili nenabídnete mu vy, nevymýšlíte za něj, co má dělat, ale zeptáte se ho, tak co bys teďka mohla udělat pro to, aby to bylo lepší? Jak bys to mohla teďka vyřešit? A pokud je to dítě malinké, že vám na to nepřijde, tak nabídnete řešení, třeba 3-4 možnosti, ale pokud to dítě je už větší, tak ho necháte si na to přijít samo. Jo? Tím mu zvětšujete to sebedůvěru, tím ho učíte se cítit, že neselhalo a že pokud je to nevadí, že to může opravit. Jo? Důležitý je pocit té opravy i pro dospělí lidi. Oni potřebují mít pocit ne se bát toho, že se lžou, protože to se stát může. Může se vám něco nepodařit, může se vám něco pokazit. To se prostě děje, jsme lidi. Ale důležitý je pocit, jako že když to pokazím, tak to takhle opravím. Jo? Čili pocit opravy, spouštět a učit lidi pocit opravy, že to nevadí, že něco pokazím, že nevadí, že se lžu. Protože můžu to opravit, já můžu se omluvit, udělat tu věc jinak, můžu to vymyslet jinak, nebo si z toho můžu vzít jenom ponaučení na příště. Takže pocit opravy budovat v lidech jim dává pocit svobody, dává jim pocit sebedůvěry, že vlastně nemusí být zasekaní jenom v té kontrole a v tom pocitu, že nejsou dost dobří, protože ty lidé, co mají tu kontrolu, tak se brání udělat cokoliv, aby neudělali chybu, aby neselhali. A když je naučíte pohodě, tak se to nepodaří, to nevadí a jak to opravíte, tak jim dáte ten pocit toho, že vlastně je to v pořádku, že selhání není špatně,
že vlastně se to může stát, že se to děje každému člověku na tomhle světě, ale že důležité je, co s tím udělám. Že buď se budu z toho hroutit dopředu a tím pádem si to nikdy nedovolím udělat, anebo si řeknu, dobře, je to riziko, může se to stát a v pořádku, tak se to stane a jak to opravím, pokud se to stane. Čili pracuju s takovým fiktivním scénářem, že by se to teoreticky stát mohlo a pokud ano, je tahle varianta, tahle, tahle, tahle a způsob, jakým to opravím. Že mě napadá, že je vlastně důležité učit děti přemýšlet samostatně. Tedy ne, ukaž, já to za tebe udělám, prosím tě, tobě to vůbec nejde, ale dobře, ty jsi to třeba takhle udělal a jak to opravíš, jak to, co bys s tím udělal? Jakože jim vlastně učit je jiný způsob přemýšlení, dá se říct. Je to tak? Motivujete ty děti k tomu si poradit sami? A kdyby jenom děti, kdybyste viděla, kolik dospělých lidí takhle přemýšlí, že vlastně se bojí něco udělat, vůbec bojí se změnit práci, opustit vztah, to není problém dětí, to je problém celých x generací, které tady máme, kteří byli vychováváni skrze strach, skrze tu kontrolu právě. Takže to potřebujete měnit jako ve všech generacích, ve všech lidech. A hlavně v těch lidech, co mají ty úzkosti, ty jsou tím svázání úplně nejvíc. Že by něco udělali špatně, že by selhali, že by to byl problém, že by to na něj pod kontrol. A to je tak sváže a tak je to vystresuje, že ty lidi opravdu nejsou schopni nic. A myslím si, že tohle má i člověk, který třeba nemá úzkosti. Jo. Však si vemte třeba i vy diváci si popřemýšlejte, když třeba máte jít na nějakou věc novou, nebo v životě se vám stane něco nového, nebo vás čeká něco nového, kolik se vám spustí těch negativních myšlenek strachovej, že jo, to nemáte dělat, že to bude blbý, horší, nebo že se to může nepodařit, že můžete selhat, jako kolika myšlenkama se vlastně dobrovolně zastavujete před tím, než něco uděláte. Že kdybyste si vlastně přiznali, tak může se to nepodařit, to v pořádku, prostě můžu selhat, to se stane. A co bych udělala, kdyby se to stalo, jak bych to opravila, tak jak vám to dá ten pocit svobody, kdybyste přemýšleli vlastně tímhle způsobem, kdybyste se takhle namotivovali. Jo, protože stejně ty myšlenky, které máte do budoucnosti, ty kontrolující vám tu situaci neovlivní. Jo, že ta kontrola v přítomný okamžik vám nezmění ten výsledek. Ano, vy se na to můžete připravit, můžete se to lépe naučit, řekněme, ale stejně ta okolnost se může stát takovým způsobem, že vás to překvapí. Ono nenadarmo se říká ten vtip, řekněte Bohu své plány, on se vám vysměje. Tak asi něco v tomhle, čili být připravení na cokoliv, že prostě se něco může stát, může se to nepokazit, může se to pokazit, pardon, že se něco může stát, může se to pokazit, ale pokud se to pokazí, nevadí, tak jak to opravím? Čili pouštět tu svobodu do toho, motivaci a nebát se ty kroky začít dělat. Že přehodit myšlení na, co s tím udělám, když se to třeba nepokazí, co můžu dělat, jaké je řešení. Hledat teda řešení a ne vlastně nadávání si. Já jsem to zase pokazila, já jsem ale hrozná. Pořád pracujeme vlastně s myšlenkami fiktivními. Jo? Když si to uvědomíme, je to představa přítomného okamžiku o tom, co by se mohlo stát. Jo? Že vlastně my neřešíme realitu toho, že se to stane. My to nevíme. Či pokud neumíme vykládat karty, nebo neumíme kouknout do křišťálové koule, že bychom se fakt podívali, co se stane, tak do té doby jsou to pořád jenom vlastně naše myšlenky, jo? Že co by se mohlo stát, jak by se to mohlo stát. Či na základě toho pracujeme pořád jenom s těma myšlenkami, jo? Že si musíme uvědomit, že to není realita. Jo? Že myšlenky toho, že kdyby náhodou se stalo tohle nebo toto, co když se stane toto, takže to není vlastně pravda, je to realita, je to ta fikce. Takže já s tou myšlenkou jdu pracovat a pracuji s ní tím způsobem, že si vlastně řeknu tak, fajn, kdyby se to stalo, tak to opravím takhle. Spousta lidí není naučená tady tohle to dělat a proto potom se tomu brání. Snaží se to vytvořit tak, aby to bylo co nejvíc dokonalý. A potom se sami sebe znehodnocují. To je přesně to, co jste pojmenovávala. To jsou vlastně zaplé obranné mechanismy v rámci toho selhání. Takže člověk se dostane do pozice toho vnitřního kritika, který ho pořád kritizuje, jak nejsme dobří, jak se nám to nemusí povést, nebo jak se nám to už nepovedlo, jak jsme selhali, jak nás někdo přestane mít rád, nebo nás přestane vnímat jako ty
dobré. Máme neustále spuštěné strachy, ať zase do budoucnosti, na základě toho, že se toho bojíme jenom udělat, čili jsou to pořád jenom scénáře, anebo už jsme opravdu něco prožili, nějak jsme to nezvládli a my se sami sebe linčujeme, znehodnocujeme a ten kritik nám nadává. A tohle spuštěný kritik souvisí s malou sebedůvěrou, ale taky to, co nazýváte sebeláska a sebehodnota. Jo, máme malou sebehodnotu a máme malou sebelásku, protože člověk, který je v sebelásce, nemá myšlenky, které by ho znehodnocovaly, bo sebeláska znamená přijmout se taková, jaká jsem. To znamená, i když něco neudělám, i když pokazím, i když se mi něco nepodaří, je to tak, jak to je. Je to v pořádku. A často si lidé pletou, že sebeláska rovná se mít se ráda, ale ve chvíli, kdy se jim něco nepodaří, tak se okamžitě stresují. A pořád si myslí, že jsou sebelásce. Nevidí tenhle aspekt sebelásky, že vlastně to není sebeláska. Že to je vlastně sebetýrání, sebeznehodnocování, což nemá moc ze sebeláskou co dočinění. A hlavně to ruší sebehodnotu. Že člověk pak se cítí, že nemá dostatečnou hodnotu pro sebe nebo pro druhé lidi. Že ten život závisí na tom, co vlastně kolem sebe vytváří, jak je dobrý a na základě toho se zhodnocuje. Ale sebehodnota není o tom, co vytváříte. Čili se můžete cítit dost dobří i ve chvíli, kdy něco pokazíte. Ale pokud máte pocit, jsem dost dobrá na základě něčeho, co děláte správně a oceňujete se za to, co děláte správně a to vám dodává sebedůvěru, tak potom nemáte sebehodnotu. Potom se vlastně učíte cítit sami sebe být dobří jenom skrze druhé věci nebo druhé lidi. Ale pocit sebehodnoty a sebedůvěry není závislý na ničem zvenku. Je to emoce, která je ve vás, která je přirozeně ve vás a je to velmi klidná emoce, vyrovnaná a nesouvisí s nikým ani s ničím kolem vás. Hezky. Jak se dá zastavit vnitřní kritik? Když se spustí, tak je to většinou palba. Je to tak. Jak se dá pracovat? S vnitřním kritikem se dá pracovat relativně jednoduše, ale musíte být ochotná s ním pracovat. To je asi ten největší problém. V podstatě první krok je naučit se ho vidět. Jo, že tyhle myšlenky zrovna souvisí tím sebeznehodnocováním. On má spoustu hlasů, ten vnitřní kritik. On nám může nadávat, může nás znehodnocovat nebo nám může říkat, že někdo jiný je lepší. Čili my musíme vůbec rozpoznat, jakým způsobem k nám mluví. On ten vnitřní kritik je u každého trošku jiný a je vytvořený na základě programu z toho dětství. Jo, to znamená hlas rodiče, který nás vychovával, tak způsobem, jaký k nám mluvil, jakým nás vychovával, je potom vlastně v nás spuštěný jako ten vnitřní kritik. Takže do 8 let našeho věku nám to říká rodič a od 8 let už si to zapínáme sami skrze ten hlas. No, takže když bychom to hodně dobře pozorovali, tak v těch slovech, které sami v sobě slyšíme, můžeme slyšet toho rodiče. Jo, přesně stejnými způsoby, jak to povídal on, přesně i se stejnou energií. Takže první krok je vůbec naučit se vidět, že tenhle hlas je ten vnitřní kritik. A jakmile já to uvidím, že aha, tohle je myšlenka sebeznehodnocující, čili sebekritická, vytvořím si nad tím ten nadhled, tak potom je to volba. Chci dál ten hlas rozvíjet, čili dál se znehodnocovat, anebo změním úhel pohledu a podívám se na to jinak. Čili ano, jeden úhel pohledu je, jak se mi to nepovedlo. Tím se můžu zabývat a můžu ty důkazy hledat a vždycky je najdu, protože všechno je dualita. Takže buď se budu zabývat tím, jak je to špatně, jak se mi to nepovedlo, a nebo si vytvořím ten nadhled, uvědomím si, aha, to je ten kritik, fajn, tohle je jeden úhel pohledu. A ten duální, jak by se mi to třeba mohlo povést, nebo co jiného se mi povedlo. A přepínám vlastně tu pozornost i k těm důkazům, které jsou vlastně správně. Tím, že je všechno dualita, tak ty důkazy tam jsou, jenom se musíme naučit je vidět. A velmi často naše ego nás přichytává jenom k jedné straně toho, jak je to špatně, a úplně nám odignoruje tu druhou stranu, jak je to správně. Takže cílem je naučit se v jeden okamžik, když pracujete s tím vnitřním kritikem, vidět v obojí. Takhle je to špatně, OK, ale takhle je to správně. A potom z tohohle mezistupně se dá říct, z toho vnímání obojí, pak už si můžete zvolit vyloženě cestu do toho, jak je to jenom správně. Jo, spousta lidí dělá chybu v rámci pozitivního myšlení, že se nutí myslet pozitivně na základě negativní hodnoty, kterou k sobě mají. Jsem špatná a tak se snaží nalhávat, ne, jsem dobrá.
ale v podstatě tyhle afirmace fungují ve chvíli, kdy jim věříte. Ale ve chvíli, kdy jim nevěříte, tak vlastně nemají jak fungovat, protože zbytečně sami od sebe se oddělujete a vytváříte sami v sobě lež. A i ty lži souvisí často s těmi úzkostnými lidmi, protože ti úzkostnáři mají nalhané za život spoustu, spoustu věcí, jak něco je nebo není, jak je to dobře nebo špatně. Takže cílem je sami sobě si nelhat, čili radši si přiznat, pokud jste v úzkostech. Je to tak, ale je to i tak. Učit se vidět obě strany, než vlastně rovnou přepínat to myšlení. Jo, měla jsem spoustu lidí, kteří mi přišli a měli úzkosti a právě učili se pozitivní afirmace a říkali, proč mi to nefunguje, proč mi je hůř, proč vlastně se cítím po těch afirmacích jako ještě hůř blbě, ještě mě tlačí na tom srdci, ještě cítím víc tu uzavření. No je to právě proto, že už máte uzavřené emoce tak sami za sebe, nebo úzkost, nemoc emocí, a vy vlastně ještě více je toho lží, kterou sobě dáte, potlačíte, protože vy té informaci nevěříte, kterou si dáte do hlavy, jo, že vám bude líp, že jste dobří a podobně. A když tomu nevěříte, tak vlastně vytvoříte ještě více odpojení od těch emocí. Takže proto vám to vlastně nefunguje. A potřebujete si vytvořit před tím pozitivním myšlením ten mezistupeň vnímání obojího. Dovolit si vnímat oboje jako pravdu. Oboje skrze tu dualitu. To je takový mezistupeň, který se dá využít. Tady je dobré si třeba přiznat, dobře, necítím se dobře, mám z toho úzkostné pocity, bojím se toho a toho a toho, třeba si to vypsat, jo? A pak se podívat na to, co by se s tím dalo dělat. A třeba i co pozitivního mi to přineslo, přináší. Říkám to správně. Pokud už ten člověk má zaplaty emoce, tak to tam uvidí, že co pozitivního mu to přinese. To už by uviděl. Ale pokud by ten člověk neměl zaplaty emoce, tak to tam nemá jak najít. On to vidí pořád jako smutně, jako špatně. Jo, že to je zaple jenom logicky. Takže s tím člověkem může si říct, cítím se smutně, protože ten smutek je vždycky vázaný na nějakou dobu, jo, časovou. Nejvíc je ráno, v poledne nebo večer. A velmi často ten smutek je vázaný jako na epizody. To znamená, že nějaký den jste třeba hyperaktivní, on souvisí s tou kontrolou, s tou orientací na výkon. Takže nějaký den to prostě přeženete, honíte se, makáte, prostě jdete na 200%, nedáte si relax, odpočinek, k tomu ty negativní myšlenky, ty strachy a ty stresy. A samozřejmě druhý den na to se probudí ta úzkost víc. Pokud vlastně už tu úzkost máte permanentně v kuse, tak to znamená, že vlastně ta hyperaktivita, ta orientace na výkon, ta kontrola je spuštěná permanentně. Takže princip je ty lidi spíš než motivovat, co jim to přinese, zpomalovat v tom životě, jo, upírat tu kontrolu, zpomalit je v tom výkonu, prostě sklidnit je, aby si nastavili, že aktivita během dne 60% a relax dobrovolný 40%, protože většina lidí jde do relaxu ve chvíli, kdy už nemůžou, kdy prostě už padají, ale to není ten správně nastavený relax. No, takže je potřeba si uvědomit, že ta úzkost něco probouzí a probouzí to právě nějaké programy a jsou to právě i ty programy té kontroly a toho výkonu. Takže radši, než přemýšlet, co bude do budoucnosti, tak nejdřív první krok bych asi volila uvědomit si, proč ji dneska cítím víc než jindy, co včera jsem přehnala, co jsem přepískla, jak moc jsem výkonovala, co mu všechno jsem dělala nebo chtěla udělat, jak moc sama jsem sebe tlačila do toho výkonu. No, z toho pak pramení ta úzkost. Oni ty lidi, když už pak umí tu úzkost jako vidět, umí s tím pracovat, tak třeba nemají měsíc, dva epizodu a pak jim mají. A já se jich vždycky ptám, uvědomte si, proč se spustila. A oni si dokážou krásně uvědomit, no jo, když já včera se honila, ona měla třeba sestra na rusky a já jsem s ní tam lítala a prostě od rána do večera jsme uklízeli a chystali. Takže vlastně ty lidé si pak moc dobře uvědomují okamžiky, kdy zapnou tu kontrolu v tom životě, kterou v tu chvíli ještě neumí jako úplně neudělat, prostě ji zapnou, jedou na ten výkon a pak vlastně ta úzkost se okamžitě projeví. Jo, takže pokud už jste v té fázi, že tu pokud jste v té fázi, že tu kontrolu máte zpracovanou a tu orientaci na výkon, tak ta úzkost se projeví jenom ve chvíli, kdy to zase přeženete, kdy to neustojíte, kdy vlastně ten výkon znovu v tom životě spustíte. Takže tím se to dá moc hezky hlídat, jo? Že naučit se vidět tu kontrolu v přítomném okamžiku a nespouštět ji. A potom už k tomu jenom přidáváte to myšlení, jak to bude fajn a jak se na to dívat jinak a přidáváte k tomu ty pocity, na co se můžete těšit.
čili přepínáte z logiky, z toho výkonu a orientace na výkon, z té kontroly, přepínáte na cítění. Vyloženě zapínáte emoce, prožitky přítomného okamžiku, to těšení se, štěstí, radost a tak, ale to je fáze až prostě za nějakou dobu, kdy to ten člověk dokáže cítit. V prvé řadě první půl rok je to práce s tou kontrolou, orientací na výkon, s tím vztekem, s těma negativníma myšlenkama, ve kterých jsou ty strachy, které se učí ty lidé zpracovávat. Ono totiž velmi často k těm myšlenkám jsou přidané i paniky, proto se to často pojmenovává i panicky úzkostná porucha. Jo, takže když už k těm úzkostem jsou přidané ty paniky, čili jsou tam panické scénáře, který se absolutně bojíme, tak tam vám úplně není prostoru, jako jak to cítit nebo přemýšlet pozitivně, to tam ty lidi vůbec jako nedokážou. Takže potřebujete vůbec nejdřív naučit pracovat s tou panikou. No, čili pokud tu panicky úzkostná porucha, dáváte přednost té panice, uvolníte tu paniku v té hlavě a potom pracujete s těmi emocemi a zapínáte je. Můžeme říct, že nás úzkost chrání, například když to přeženeme a nedovolíme si relaxovat. Tak vlastně nám to ukazuje, halo, zpomal. Je to tak, absolutně. Spousta lidí se ptá, protože ví a čtou knížky a dívají se, že na videa, že každá nemoc nějak chrání, něco jim přináší. A úzkostní lidé neumí se zpomalit, neumí zastavit v tom životě. Mají spuštěný výkon na max a kontrolu na max. A jediný, co je dokáže právě zpomalit, protože oni to dobrovolně neumí skrze programy, které mají, je právě ona úzkost. A úzkost je jediné, co je položí, co jim dá odpočinout, co jim dá pocit právě toho vydechnutí. Sice je to nepříjemné, sice je to takové tlačivé, ale je to vlastně to jediné, co je vypne. Či pokud je člověk ochotný dobrovolně zpracovávat kontrolu a výkon a dobrovolně se zpomalovat, potom nemusí prožívat úzkost. Ale pokud člověk si chce nechat hektický styl života a být orientovaný na výkon a mít tu kontrolu, potom ta úzkost prostě bude jediné, co ho bude vypínat, protože sám si to nedovolí. Čili ano, úzkost chrání člověka do té doby, dokud ji potřebuje. Ve chvíli, kdy už ji nepotřebuje, protože se umí zastavit sám, ta úzkost odchází, protože není vibračně sladěná vůbec už s tím člověkem, s jeho programy, s jeho energií. Nemá tam už co dělat, nemá se tam jak udržet. Vy máte nachystaný takový program pro úzkostnáře. Říkám to. Dobře, úzkostnáře. Je to tak, je to tak. Tím, že je víc lidí, kteří mají úzkosti, a není to tím, co je za dobu. Když si to spousta lidí myslí, ta doba jenom dala zvýraznit to, co ty lidé měli. Že bez té doby by ty lidé měli spoustu zakrývacích možností. Chodili by běhat, stýkali by se venku a podobně. Čili vlastně ta doba jenom dala zvýraznit těm lidem, co už dávno měli vevnitř, co potlačovali. A tím, že je těch lidí strašně moc, tak jsem pro ně nachystala program. A jmenuje se to Změň svůj život úzkostnáři. Je to program na půl roku, který je koncipovaný a zeskládaný právě tak, aby je naučilo pracovat s tím, co mají v sobě, s těma myšlenkama, strachama, úzkostma, s těma emocema a pochopit komplexně vlastně sami sebe. Je to program stýkání se jednou za 14 dní, vždycky na 3 hodiny, takže taková intenzivka. A myslím si, že by to bylo pro ně velmi zajímavé, pokud by překonali strach z toho se otevřít a mluvit před druhými lidmi. Protože ono to sdílení a otvírání se je strašně důležité. Jo, že i když budete chodit třeba na terapii jako sami za sebe, ta individuální terapie je fajn, ale nikdy vám to nenahradí ty emoční prožitky z té skupiny, které potřebujete cítit. Tím, že to je problém emocí, potřebujete si dovolit ty emoce spouštět a cítit je. A to vám individuální terapie úplně nenahradí. A ten program je online nebo se stýká naživo? Ten program je koncipovaný online, je to jednou za 14 dní v sobotu na 3 hodiny. A online je to z toho důvodu, kvůli situaci, jaká je. Kdyby to bylo potom možnost osobně, tak bych velmi ráda se stýkala osobně. Děkujeme. Moc děkujeme za přínosný rozhovor. Myslím, že jsme rozobrali úzkosti ze všech úhlů pohledu. A ještě mě napadá otázka,
Rozdíl mezi úzkostí a depresí. Vy jste říkala, že deprese jsou myšlenky. Mohla byste to ještě rozvést? Určitě, moc ráda. Úzkost je primárně potlačené emoce a potlačených emocí potom se člověk orientuje do těch myšlenek, čili má přeplou vlastně energii do těch myšlenek. Ale ty emoce jsou vlastně vyplé. Vyloženě dají vzniknout tomu problému té úzkosti. Už úzkost sama o sobě je emoce. Je to emoce, která je součástí toho emočního těla. Akorát lidé, co jsou v úzkosti, cítí víc než jiní. A deprese, tam vůbec emoce vlastně nejsou. To jsou vyloženě negativní myšlenky, které velmi často souvisí s ohrožením života. Jsou to myšlenky absolutního pesimismu, nic nemá smysl, nic nemá význam, je absolutně všechno k ničemu. A ty lidé vlastně ty emoce ne, že necítí, oni je cítí. Oni se cítí smutně, cítí naštvanost. Velmi často depresivní lidé jsou naštvaní, jsou zklamaní, čili nemají vyplé ty emoce. Akorát emoce, které mají zaplé v tu chvíli nebo upřednostněné, jsou spíše ty negativní. Takže s depresemi se pracuje hodně s těma myšlenkama a dovolovat si do toho života chápat významy i těch pozitivních. Zatímco s úzkostmi se primárně soustředíte na ty práce s emocemi, vyloženě otvírání těch emocí, dovolovat si je cítit. A až na základě toho, pokud jsou ty paniky, pracujete s těma panickýma myšlenkama, anebo hodně se strachama, protože u úzkosti jsou spíše strachové myšlenky než negativní myšlenky. Rozdíl panika a úzkost. Mohla byste to vysvětlit? Panika je vlastně stav, kdy člověk, když prožívá něco panického, tak se absolutně zasekne. Řekněme, že máte paniku z pavouků, nebo z lidí, nebo z čehokoliv, třeba z brouků. Ta panika může být vytvořena na cokoliv, i na smrt, na znamení. Lidé si často vytváří i paniky třeba vůči černým kočkám, rozbitým zrcadlům a podobně. Takže ve chvíli, kdy člověk prožije paniku, tak se absolutně mu zasekne svět, jak kdybyste se zastavila v čase, stuhnete, nejste schopna nic udělat, vydat hlásku ze sebe, nikam jít, nic udělat. Všechno vám velí, vlastně uvnitř vás uteč. Uteč, co nejrychleji můžeš, ale v podstatě se moc nemůžete pohnout. Panický stav je velmi děsivý stav a je velmi těžký, jak na prožívání, tak vlastně na ty myšlenky. Člověk, než se z toho vlastně uvolní, než začne nějak konstruktivně přemýšlet, tak to velmi trvá. A velmi často ta panika se může vytvářet i na místa, když se nám třeba někde udělá špatně, tak se pak už bojíme, že na tom místě se nám udělá zase špatně. A když nespracujeme ten strach a dlouhodobě ho nespracováváme, tak se potom ten strach promění tu paniku. Takže vlastně strach je, pardon, panika je neřešený strach, dlouhodobě nespracovaný strach. No a s tou panikou se pracuje právě tím způsobem, že vytváříme tu realitu, dáváme chápat tomu člověku ten úhel pohledu, že vlastně to, co má v té hlavě, co se může stát, že jsou jenom ty fiktivní scénáře. Učíme ho chápat, co je pravda a co není. Co je ta fikce a co je ta realita. Jo, například strach ze smrti nebo panika ze smrti. Lidé mají strach z toho, že umřou. Jo, že se něco stane, že umřou. Pozorují svoje tělo, že se něco s ním děje. A mají paniku z toho, že by mohli umřít. Takže s nimi pracujete v meditacích velmi často, v panikách, s tím způsobem, že se je učíte chápat, že realita je jejich tělo, které je v bezpečí, řekněme, na gauči v tu chvíli nebo na sedačce. Drží se něčeho, což je velmi dobré mít ten kontakt s tou realitou, něco u sebe držet, nějaký polštář nebo plyšáka a dovolovat si zbavovat se strachu z těch myšlenek tím, že si to představujete. Takže si představíte třeba slunce. Je to realita? Není. Teď si představíte třeba strom. Je to realita? Zase není. Teď si představíte třeba ptáčka. Je to realita? Není. A až vidíte, že ten člověk jako chápe, že to není realita, tak poprosíte, aby si představil tu věc, které se bojí. A ve chvíli, kdy třeba on si představí tu smrt, že se něco děje, tak začne vlastně přidávat k té myšlence ty emoce, začne se kroutit. V té meditaci vidíte, jak mu je nepříjemné, jak se z toho snaží vyhnout, snaží se utéct. Takže cílem je vlastně mu naučit chápat, že
může odebrat ty emoce, že vlastně ta myšlenka není reálná. Proč? No teď sedíte v obýváku na gauči, teď se nic neděje, je to jenom myšlenka, kterou vlastně v hlavě máte. Souhlasíte? Ano. Je to pravda? Děje se vám to teď? Ne. Jo, a tímhle způsobem učíte vlastně chápat toho člověka, co je realita a co není, protože má absolutně setřenou realitu mezi tím, co v té hlavě se představuje za fiktivní scénář a mezi tím, co je skutečná ta realita. Takže postupně učíte chápat, že ty myšlenky panicky jsou jenom strachový, že vlastně nejsou reální a že vlastně, když to není reálné, je to jenom v hlavě, tak je to založené jenom na tom, že by se to mohlo stát. Takže ho učíte toho člověka chápat, že ano, že vlastně není to pravda, není to realita a kdyby se to stalo, tak co může všechno udělat. Takže tohle jsou vlastně kroky při tou práci s panikou. A ty lidé pak odebírají ty emoce a nakonec to vlastně dopadne tak, že z té panické myšlenky zůstane jenom myšlenka. Tak jak kdyby vás napadlo teďka myšlenka na bowlingovou kouli nebo na ptáčka nebo na rybu ve vodě, tak vás může napadnout myšlenka i na výtah, na pavouka. Jo, či cílem je naučit se nedávat ani pozitivní, ani negativní emoci k té panické myšlence. Nedávat tam vlastně vůbec nic. Vnímat to jenom jako iluzorní myšlenku v tu chvíli v té hlavě. Proč? Protože sedím v obýváku, protože to, co mě teď napadne, není vlastně pravda, není to ta realita, čili já na to teď nemusím reagovat emočně, protože v tuto chvíli je realita něco jiného. Děkujeme. Chtěla byste ještě něco divákům vzkázat, co jsme dneska neřekli? Možná bych jim chtěla říct, ať se těch úzkostí nebojí, že i když to vypadá velmi děsivě a ohrožujícně, že je z toho cesta ven, že z každé věci je cesta ven a vždycky ta naše duše si to naplánuje tak, že má i možnosti se vyléčit. Čili nevzdávejte to a nebojte se hledat i možnosti pro sebe. Každému člověku sedí něco jiného a tu cestu si najdete. Jenom potřebujete zapnout znovu důvěru a zkusit prostě možnosti, nové a jiné, které by vám pomohly na té cestě. Nevzdávat se a zpracovat si to. Na všechno je řešení. Děkujeme. To je krásné poselství. Na jakých webových stránkách vás diváci mohou najít? Mám veronikapešková.com. Tam můžou najít o programu informace nebo o dalších workshopech informace, které mám, nebo individuální terapie, které dělám. Výborně. Takže na všechno je řešení, všechno se dá vyřešit. Dá se se vším pracovat. Pokud má člověk chuť. Ano. Pokud má člověk chuť. A ochotu. Ochotný pracovat se sebou. Děkujeme za váš čas a přeju vám krásný den. Děkuji moc za pozvání. Naschledanou. Naschledanou.